Nemám to začala dělat, ale musíme to naše vlastní slova. To je idolka. Přestaň za pičoviny. Vidíš, tady máš to vole. Máš to ty píčo. No já se ho vemu za chvilku, no. To mě točíš ty kundo. Všechno musí být zdokumentovaný, vole. Jaký jsme prasata, vole. Teď vám to budu oplácet, vy buzeranti, jo? Ukaž obří nohu. Hele, German zase, Germanovi to, German toká. Je, do píči, vole, já jsem to ne... Já to ne... Proč jsi mě neupozornil? Já už to jsem vzal, víš, asi. No jako jo. To nebolí! Dva výkruč. Všechno to je. Tebe to nebolí, víš? Chodíš jak Honda, vole. Já mu nalomenou pátek. A tebe to nevadí, víš? Že mám nalomenou pátek. Dobrý, já mám nalomenou pátek z této. Jo, to věděl. To máš zbrzku. To nevadí, že... Ej, to je úplně jedno, že máte doma partnera, který pravidelně večer trpí migrénou a nechutí. Zkuste větší věcí. Podle vědců je dokázané, že lidé, To je konec. riskují mnoho zdravotních komplikací. No a já se ani nedivím, přece jenom těžko pospívá. Začíná být úplně švanda. Pravidelná sexuální aktivita takový, který teda podle mě osobně To je konec. samozřejmě v tom případě, že nejste jako včely. Víte, jak to je? Včela píchne, ztratí žihadlo Tak to jsem se dostal do neuvěřitelným chovem. Vole. Dobrý. Ty jsem do piči, kurva, no právě listonost, ne? Kurva, ty mrdám to. Tak to bude dobrý videoklip. Nechej,